Wow, takže čau, já vás zdravím u mého dalšího videa a tohle video bude velice speciální, jelikož to bude challenge a jaká challenge to bude, to si povíme, až si řekneme, kdo je tahle slečna. To je prosím pěkně moje přítelkyně Kristýnka, takže pozdravme diváky, Kristýnko. Ahoj. Ahoj, jo, takže jdeme na to. V dnešní challenge půjde o tady tu kouzelnou krabičku. Všichni určitě už víte, o co jde. Ano, přesně tak, jsou to kouzelný jelly beans, když je zasadíte, vyroste vám tyhle z toho nějaký stonek do nebe a můžete jít za nějakým obrem. Ale jakože my dva dneska si uděláme jelly bean challenge, kterou natáčel snad úplně každý youtuber a já to musím natočit taky, protože prostě proč ne, že? Proč ne? Takže jdeme to rozbalit, ať vidíte, že to je fakt originál, jsou tam ty hnusný příchutě, jako jsou smradlavý ponožky, plenky, zvratky, šušně a tak dále, vajíčko ještě. Takže budeme takhle hrát. Každý si vezme 10 z těch kouzelných fazolek a doufám, že v nás ten stonek nevyroste, jinak nevím, jinak bude Kuba off asi a potom Kristýnka off, jo, takže takhle no. Budeme hrát na body, takže každý, kdo uhádne, co si vlastně strčil do té svojí papule, jo, tak dostane bodík a ten, kdo vyhraje celou tu challenge, tak nebude dělat nic a ten, kdo prohraje, logicky musí mít nějaký trest. Takže pokud už vás teď napadne nějaký trest, tak ho napište dolů do komentářů a vybereme ten nejúžasnější a nejbáječnější libovoučký nápadíček na nejhorší, brutální, tyjo, něco blabla bum bum a prostě uděláme tohle a prostě tento bude muset vyplnit. Jo, tento bude muset vyplnit, ten to nedá a já mám takovou smůlu, že já chytnu ty nejhorší příchutě, co tady jsou. Máme připravený vody, máme připravený kýbl, takže jdeme na věc. Já si myslím, že tuhle kouzelnou krabičku, co drží Kristýnka v rukách, si můžeme rozbalit a nasypat do tyhle úžasné mističky, jinak prosím nás tuhle mističku jsme koupili ve výprodej od Horsta Fuchse a stála nás asi 50 korun, plus jsme k tomu měli ještě jeden energiťák a 2 skleničky, takže myslím si, že se to vyplatí, určitě tam zajděte někde na blešák, mají je tam, takže jdeme na to, nasypě sem. Oh damn, ty vole, čuchněte si, to ne kamo, to fakt jako brutálně smrdí jako. A lidi, nevím, jestli někdo z vás už měl ty jelly beansy, určitě jo, takže vy víte, jak to smrdí a já nevím, jak bych vám ten smrad popsal, je to jakoby se smíchali koření, úplně totálně všechno koření, co máte doma a pak jste to nasypali do téhle úžasné mističky od Horsta Fuchse, takže myslím si, že bychom mohli jít na první kolo a tím, že dámy má vždycky přednost, tak dáme první kolo tady Kristý, když je to její první video. A když je tady host, tak myslím, že má přednost k tomu, aby si vybírala. Takže zavři si očka a jdeme na věc. Oh damn son. Koukni se. Oh damn. Takže se kouknem, co to je. A máš to, buď to. Já mám hádat, ne? Jo. Ještě raz. Můžu? Takže zavři si očka. Zavři očka. A pojďme, vybírej si první jelly beans. Jelly beans! Oh damn! Oh damn! Tak nechci! Jdeme na to. Broskovička. Oh damn, má to dobře. Broskev, vytáhla si jinak oranžovou a má broskev. To asi nevíte, to je jedno. Lidi, takže teďka já ti dám takový miniam, že se z toho posmlíš, takže máš první bod a jdu na to i já, takže mě to chytni, asi pěkně. Kde to je? Naveď mi tu ručku! Jo! Oh damn, já to nechci, lidi. Já se fakt brutálně bojím. Kuba off bude za chvilku. Oh damn son, já si myslím, já se celkem bojím, ono asi neuvidíte, ale taková nazelená se zelenýma tečkama a já si myslím, že to budou snad ty zvratky. Nebo ne, to bude limet. Já nevím, fakt nevím, co to je, takže Je to dobrý nebo hnusný? Tutti frutti. Ne. Ne? Je to dobrý, ale
Počkej. Ananas nebo takový. Ne. Nevíš? Počkej. Pro mě taková neznámá. Nejsou to plenky? Ne. Tak já nevím. Šťavnatá hruška. Já hrušky nejím, takže... OK, takže nemám bod. Ale tak zatím se to daří, první 2 kola. No a ne, že... Nesmíme to zakřiknout ještě. Nesmíme to lidi zakřiknout. Jdeme na další kolo. Kristýnko, vybírej si další. Je to tam. To bude bez tak to druhé, co jsi měl ty. Tam. A myslím, že je to tady. Takže co to je? A bude to šušeň. Je boj, je to šušeň, takže máš sice bod, ale máš hnusnou. Fuj! No. Ej, ono to i hnusně smrdí. Fuj, bože. Jo. Máme první špatnou, takže teďka budu na řadu já, tyjo. Jsem zvědavej. Tak, jdeme na mé kolo. Lidi, držte mi palečky. Já to tady pěkně teďka psychicky připravím. Telepaticky si vezmu tu nejlepší, co tam je. Což budou určitě zvratky, jak se znám, ty vole. Ukaž? Ne. Pls. Bílá. Čistě bílá. Taková nažloutlá trošku. Já nechci. Dělej. Já fakt nechci. Dělej. Jestli se z toho pobleju lidi. Dělej. To jsou zvratky? Ne. Dá ti to? Ne. Víš, co to je? Počkej. Fuj. Tyjo. Nevíš? Počkej chvilku. Co tam bylo za hnusný příchutě, ty vole? Tak já ti dám na výběr, jo? Ano. Fuj. Tak, buď to byly smrdlavý ponožky, nebo žradla pro psy, nebo zkažené vejce. Ponožky. Ne. Takže vajíčko. Jo. No. Budem to počítat jako bod lidi, ne? Půl bod. Mé bod. Jo. A že ty už to jedla, já ne. A fuj, já to mám za zubama lidi. Fuj, jakože fakt kentus, ale čekal jsem, že to vajíčko bude horší. Je bylo ještě dobré, jo? Já jsem to možná dlouho neměl v hubě. To je jedno. Dobrý, takže 1-2, takže jdeme na to a myslím si, že Kristý... Fuj, já to furt cítím v té držce, ty vole. Ne! Tak, Tady ano. to vaj... Je to to, co jsem měl já teďka. Tak to ne. Tak, co to bylo? No, tak to bylo to vajíčko. Takže zkažený vajíčko číslo 2. Takže jsme chytli od špatný zkažený vajíčko. Ale myslím si, že bychom měli zavést pravidlo, že to bude mít v hubě aspoň 5 sekund. Co ty myslíš? Ne. Jo, já si myslím, že jo. To Aby to bylo bylo tak zajímavější, ne, tak 5 sekund to bude muset být v ty puse. Aby jsme to trošku jako tu chuť, jako to, já jsem to měl díl v puse jak Ale já to ty. tam furt cítím. Já počkej, až budeme mít ty hnusnější příchutě a teď se nám to všechno smíchá, že jo. Takže teď jsem na řadě já, tak jdeme na to lidi. Myslím si, že... Ne, teď bylo hnusný, tak teď musí přijít něco dobrýho. Ty jsi měla 2 hnusný, 1 dobrý, co? Jo. Já jsem měl 1 dobrý, 1 hnusný. Tak snad to bude teď. Lidi, fakt mi držte ty palce, já nechci prohrát. Já bych řekl, že spíš by měl prohrát ten, kdo měl víc hnusných, ale... To se rozhodne ještě, to uvidíme, takže já si vyberu nějakou, tady tu třeba. Ty vole, to ne. Taková narůžovělá s žlutýma a modrýma tečkama, to si neuvidíte, to je jedno. Je to fakt jako... Aha. Tak pojďme, 3, 2, 1. Dobré? A jsou zvratky. Jo. To si děláte prdel, ty vole.
Já zase dýchat pufou, ty vole. Já pokud cítím v té pufe, ty vole, to je hnus. Fuj! Ty vole, fuj! To si děláš srandu, to ne. To je tak hnusný. To je úplně odporné. Fuj! Si jako vyplachuješ pusu, jo? Já si myslím, že po tomhle díle si budu koupit nový kartáček, ty vole. Jdeme na to. Já nechci. A když jsem si tu pusu vymyl, to je to hnusný. Tak pojďme. Pum. Proč se po mně pořád popičíš? Stejná. Prosím, ať je to dobré. Ona si vybírá furt ty stejný, co já. To není možný. A prosím, ať je to hnusná. 5 sekund. Udrž 5 sekund. Ono z začátku je to pěkně dobrý a potom je to hnusný. Pak se to změní v pěkně hnusnou věc. Pak se to začne i natahovat. Fakt je to fuj. Fuj, ta růžová je fakt hnusná jako. Dýchni nově? To jsou zradky. Fuj. Takže Tak to je kantus. my musíme chytat ty stejný po sobě, chápete to lidi? Furt ty stejný po sobě, ty. Já se na to můžu vykašlat, ty. No, to je hrozný, ty, to je fakt hrozný. No nic, takže jsem na řadě já a já prosím tam toho boha, co mě tam vidí někde nahoře, že mi dá teď nějakou dobrou a nejlépe třeba plenky, prosím. Plenky budou dobré, jo? Plus, ano. Jdeme na to. Okay. Hněda. Čistě hněda. Prosím, že jsou obě dvě dobrý. Ne. Jeden je fakt kentus a jeden je fakt dobrý? Nebo jsou oba kentus? Jedno je dobré. Jedno. Ne, já se určitě nejsem fakt takový prase, to. Tak jdeme na to. Jo. 5 sekund se řeklo. Já nevěděl, ale co to je? Ty Co to vole. je? Přížrádlo. Ještě to smrdí, jak to? To je fakt, lidi, já jsem fakt zkoušel psí žrádlo a to je, fuj, to je fakt psí žrádlo, ono to i tak smrdí, jak to psí žrádlo, ty vole. Fuj. Prosím, ať ho nemám já. Omlouvám se, že to nebylo 5 sekund, ale ty musíš příště dřív varovat. Jdeme, nekoukej se, ty se pořád koukáš, ty. Ty se pořád koukáš a to je špatně, jako. Takže máš pátý teďka. Už sás to stejná. Hej, ona se po mně, hej lidi, to fakt není domluvený tohle. Sami vidíte, že ona se to fakt bere. A my za fakt asi duše, ale ona bude mít dobrou, protože ty hnědý jsou tady jenom 3. A já jsem snědl jedno, takže ona měla na výběr 2, takže podle mě bude jedna dobrá a jedna špatná. Takže určitě má tu dobrou, ty vole. Čokoládový puding. Super, ty vole. Bomba, takže ty máš kolik? Máš 5 bodů, já mám 4. To je pěkně v háji, jako. To já prohraju. A my jsme měli stejně i hnusných. Neměli, ty máš teďka 2 dobrý. Ty vole, nedám ti pusu. Protože mi smrdí se toho žrádla. To dobré, ale. Fuj, ne, to je fakt hnus, pojďme. Jdeme na další a prosím, ať je to třeba limetka, nebo posečená tráva, nebo nějaká moc dobrá zmrzlinka, nebo já nevím, třeba tohle. To jsem snad už měl, tyjo. Počkej. To jsi měl ty, to bude ta broskev, nebo... Fuj, tyjo, pardon. No nic, jdeme na to. 3. 2. 1. To jsou zase zvratky. Jo, zase zvratky. A lidi, to si děláte srandu. Vidíte, co kvůli vám dělám. To není normální, 2krát za sebou si nám ze vratky. To se fakt může stát jenom mě, ty vole. Tak Pedro nechytne v tom prvním dílu ani jedny a já chytnu, vole, 2.
No to ne. Štěstí. No to je strašný štěstí, teda ti povím. Máš karmu. Jak nějakou karmu, jo. Takže lidi, vzhledem k tomu, že já na YouTube ještě nemůžu nahrávat tak dlouhý videa a vás by to tak stejně dlouho nebavilo, tak jsme se rozhodli, že dáme já cítím nové ze sebe ty zvratky, já si pak budu vyčistit tu tlamu nějakým dezinfekčním přístrojem asi. Nic, dáme poslední a když se vám tohle video jako fakt bude moc líbit, fakt jako moc líbit, tak dejte like, koment a my natočíme i druhý díl. A myslím si, že to bude pro mě zase zábava strašná, protože dvoje svratka. Určitě lajkujte, komentujte, ale my jdeme, ještě nekončíme, jdeme ještě na jednu a třeba taková... Já bych chtěla bílou. Já bych chtěl zelenou, jako. No nic, tak pojďme, poslední. Bum. No tak přesně si vzala to, co jsem chtěl já, jako. Ty jsou obě dobrý, jako. Limetka. Ty vole, já chci limetku. A ona si vytáhne limetku, chápete to? Já jsem chtěl tu limetku. To je tak dobré. Já ji úplně cítím. Fuj, to je pardon lidi, pardon, tyjo, to jsem fakt nechtěl, tyjo. Hej, já úplně cítím tu limetku. No nic, jdeme na to. To je fakt výborná. Jo, a jak se znám, tak to budou zvratky číslo 3. A nebo to bude nějaký psí žrádlo a teď to už udržím. Zkusím co nejdýl. Kvůli vám, poslední co nejdýl. Bože, co mě slyšíš, prosím, dej mi sladkou. Co to je? Ty vole. No, tak přesně jsem to říkal, je to hnědá, bude to buď čokoládový puding, anebo psí žrádlo. To psí žrádlo fakt brutálně má hnusný aroma. Ale jdeme na to. A to nejde cítit, že jo? Jak to potom vychodí? Tohle. Poslední hnědá. To je poslední hnědá, prosím, a tam byly 2 pudinky. A ne 2 psí žrádla. Prosím, prosím, šéfe. 3, 2, 1. Můžeme to zakončit pěknou tečkou, čokoládovým pudinkem. Je to fakt, ten čokoládový pudink je jako fakt dobrý, ale já čokoládu moc nemusím, takže jako mi to ani tak moc nechutná, ale je sladká, tam ten God, který nade mnou mě vyslyšel a myslím si, že ten RNG dneska padnul, protože mám pěkně 2 jako, nevím, zvratky. No, že se nikomu nestalo ještě. Já bych to vůbec nedělal, kdyby si bral úplně všechny ty zvratky. A nic, takže my se s vámi teda loučíme, určitě lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte. Sledujte mě na mém Instagramu Kuba Zlacota, anebo mě odebírejte na mém Snapchatu Lakotýr. A myslím si, že se uvidíme u dalšího videa. Pokud se vám to fakt líbilo, natočíme klidně i druhý díl podle lajků. Tak se zatím mějte. Čau.